Oho, méněžně, poupátko! Ne, vlastně ne, to má zabraný Cordus, pravda. Tak jo, tady máme jako teda nakresli mě jako jednu ze svých francouzských dívek. Nic špatného na tom. Až na to, že možná už teď je dávno mrtvá. Což už je trošku problém. Tak. Sakra, tohle bude nekonečná cesta. Jestli ta hra má trvat hodinu a půl jenom tady procházení a jumpscare, no to... Jo, to je krysa. Dobrý. Akorát, že ji nikde nediv... Počkej, já ji nevidím, ale tu krysu, to je ta věc. Tu stihla zmizet, nebo... Počkej, ona nalítla přímo do toho ohniště? Její ránku. Vole. Tam musí být tajná cesta, tam musí... Ty vole. To je zrcadlo, jak z kruhu, za chvíli z toho vyleze. Je za mnou, že jo? Že je za mnou. Kurva! Už nikdy nechodím do knihovny, OK? Hele, paníka, měla jste ty knížky nádherně seřazený, ale tohleto se prostě nedělá. Knížky na vás nemají útočit. Oni se ty kresby začínají... Já nevím, jestli to takhle už bylo nakreslený, pravděpodobně, ale oni se začínají jakoby divně... rozplývat, oni přijdou k životu určitě. Ha, je. Dále tohle je fakt dobrý, tyhle jumpscary jsou... Zatím jakoby je každý fakt jináčí a hodně v té grafice to opravdu bere grády, ještě s tou atmosférickou, s tím deštěm a celkově. Jasně, skříň s dalšíma knížkama, proč ne? Ne, závěsy na tím vám už pěkně seru. Radši to necháme bejt a půjdeme dál, nebo tak něco. Je tu něco hezkýho? Nope. Svázaný složky, ale nemůžeme s ním ani nic udělat. Ne. Jakmile někdo brečí v hororovce. Kurva vole, mějte se na pozoru. Doufám, že... Ty vole, ať to není ta samá část, jako byla v Playable teaseru, že na vás ta svině vyskočí ze zadu. Do píči. Ne, kurva. Dobře, to můžeme nechat bejt. Ty vole, ne, prosím, ať... Do píči, tak kam jdeme? Já nevím, jestli se pak už stihneme vrátit. O, ty vole, tohle je fakt umáč. Jackpot, dobrý, jsme tady v pohodě. Na srsi kráha, jedno brečící krávo. Počkat, tohle je fakt pěkný, ten odraz té vody, wow. Nádhera, ale nejsem tam v něm vidět. A možná jsem upír. Tady jsme už byli jednou. V kuchyni. V kuchyni se nemůže stát nic špatného, ledeže by došlo jídlo. To je největší horor, podle mě. Co tu je? Nic? Dobře tedy. Pěkný malby a tak, takže... Ne, tohle to neotevřem. Do hajzlu, tak co tady mám udělat? Počkej, nebylo tady něco na stole? Nope. Hoši, kam jste schovali... To právě neříkej mi, že to vypadlo z... Ono úplně splesnívilo. Odkud to spadlo? Nespadlo to náhodou z toho obrazu? Ty vole, nedělejte si ze mě prdel. Tohle jabko tady jen ta... Co to kurva je? Jako hej, jak... O ne, někdo chce svoje jabka. Ty kurva, já přísahám, že se mi neukradl, oni tady vypadli z obrazu. Zdarma jabka, hej, ale... Ty vole, jdeme otevřít, jsme slušní lidi. Dobře, možná nejdeme, protože jsme tady zamčeni, já nemám klíč, sorry. Nevím, jak je to možný. Zkusíme ještě jednou ty druhý dveře, protože já nevím, jestli mám čumět dál na ten... On je tady takhle na pravém tlačítku přiblížení, úplně jak v Playable teaseru, který potřebujete, když se budete dívat přímo někam, kde na vás hodlá, když si na vás brousí zoubky nějaký šťavnatý jumpscare. Ty čurák! Kurva, oni po mně hodili kuchyňský nůž? To je jinačí domácnost. Necítím se doma bezpečně.
canvas. Not just any canvas. To čo je, čtyřka? Find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin. Booze helped keep my hands steady. Co mi to povídáš, pane? Počkej, on říkal, že musel najít nějaký speciální nůž. Ostrej, že nakonec teda použil břitvu. Alkohol mu pomohl, aby držel svoji ruku pořádně. A pak si tedy vyříznul tohle? Co to má být, čtyřka, nebo... Nebo to je jenom první kousek a my jich musíme najít víc? To je ale takováhle nadílka. Jako takovýhle obrazy by myslím měli docela úspěch. Koupíte si obraz a pak vám z něj začne padat ovoce. Jo, našli jsme první kousek, takže teď bychom ho mohli dát na to plátno a začít, že jo? Jo. Aha. To čo je, to jsou plameňáci? Stojí na jedné noze? Možná ano. Co tu máme? Shapeless Dreams. My budeme asi malovat... takovou tu podobiznu, ten portrét, který je v náhledovém obrázku téhle hry. Vlastně na tom hlavním wallpaperu, co je tady? Jo, nám se za každý ten kousek otevře jedna tato skřínka, říkám to správně? Asi jo? Jo, tady je dokonce pověšený ten kus kůže, ježiši. First I look for a can... Jo, to je to samý, co vám teďko tady on říkal. Takže nám zbývá ještě 5 skřínek. To je podobně jak v Evil Within, jak jsme vždycky došli zpátky na tu ošetřovnu a mohli jsme si otevřít za ty klíče další u sestřičky tam další skřínku, kde byly nějaký upgradey nebo takhle. Možná to, že tady nebudou žádný upgradey, tady budou jenom další děsivý věci. Hoho, do prdele, tohle je kurva dobrý. Tohleto je fakt super. Sice jsem z toho teda jeden velký šlechtičurák zatím, co se týče toho, co se děje, ale... Vypadá to, že jdeme do dalšího patra. Dobový výtah, ten se určitě zasekne, jako... To je celkem jasný. Počka, chceme jet nahoru, nebo... Jo, asi jo. Možná, že potom pro další kousek budeme muset jet zase dolů. Takže teď si ještě můžeme vybrat. Do píči! Ale já to tak šredně mrdám, tuhle hru. Dobře, OK, cokoliv, co chci dělat, je nebejt v tom druhém patře, kde tam regulérně prošla nějaká ghost lady. Čumaria. Tohle mi připomíná, ne, tohle, doufám, tohle bude tutově. Ten nový hororový film, co se chystá, který se jmenuje, jak se to jmenuje, Handjob Cabin. To je totiž chata v lese, kam přijedou vždycky puberťáci a pak se tam objeví ten duch. Ženský, ty milvky, která vás vyhoní k smrti. To je pravý horor. Jistě, zamčený dveře tady, no to je kurva potěšení. Moment. Třebu klíček, anebo nějaký, který budou otevřený. Ty vole, neříkej mi, že... Do prdele. Ty vole, oni... Oni jsou všechny zamčený. Kurva, my budeme muset jít dolů. A nebo jsem to někde prošvihnul nebo něco. Ty vole, já jsem myslel, že se otočí. Oni se otevřeli, já. No tak hej, kde je otevřeno, tam je dovoleno, že jo, kluci. klíček, paráda. To potřebujeme, rozhodnopádně. Co je vůbec tohle za místnost? Tady si kecnete na prdel a přemýšlíte o životě. Stejně jako tady slečna. Doháj, ono to je fakt tmavý a toto mám jako opravdu super. Tu světlo... To čo slyším? Někdo nám tu drnká na piano. Ty obrazy vydávají zvuky přímo i. Že tohle... Why did you stop? That tune was perfect. Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one part. Oh, don't make me beg. Mhm. Takže tady ženuška hrála na piano. Proč se to zase Co se s tím děje? Ono to pokaždý, vždycky ty samotný obrazy, který on
Ježiš, jsem se lékl. Jsem nevěděl, jestli to je stín, nebo jestli tam doopravdy někdo je. Naštěstí to byla ta první možnost. Tak tady nikdo? Ne! Na červený výtah vám pěkně seru. I když, no, já bych asi měl srát na celou tuhle tu hru. Protože už začíná být opravdu dost pozdě, jestli já tady budu řvát, tak přijdou sousedi a rozsekají mi držku. Jo, další obraz se rozplývá. Co se s tím dohajzlu děje? Jo, on se smije a za ním je potom něco jinačího? Dohajzlu, to je divný. Důležitý je, že to není žádná hádanka logická, takže to můžu v pohodě jenom obejít. Aspoň doufám. Moc dlouhá chodba. Moc dlouhá... čoklové. Dobrý. Krása. Všechno v pořádku, jenom páreček pejsku, který si uhořeli v plamínku, protože tam byl lahodný burštík. Nic, nad čím bychom se měli pozastavovat. Do prdele. Tak jak to vypadá? O ne, zrcadla. Ty vole, zrcadla, ty jsou v hororech hodně často využívaný, ale ne moc v herních, což je škoda. Až na to, že... Počkej, ono to je napsaný... Proč je to napsaný obráceně? Takže se na to musím... podívat skrze zrcadlo. No jasně, že jo. A teď už to je opravdový zrcadlo. Nebo minimálně, ne, furt není, ale... Nemůže to být zvráceno. This cannot be undone. Tady je někde telefon, ale já nevím kde. Hello? Yes, speak. What? What fire? Oh god. Is she... Which hospital? I'm on my way. Aha, takže on obdržel telefonát ohledně nějakého požáru, plamene, který to tady teda asi sežehnul nebo někde jinde a ptal se na Ší, jestli je v pořádku, ve který je nemocnici. Takže jestli mu manželka nebo dcera uhořila právě během nějakého požáru, to by nám dalo odpověď aspoň na nějakou tuhle otázku. Počkat. Prošli jsme to tady nebo ne? Nebyl tady ten výtah? No, tady už nebude teďko vůbec nic. Musíme zkusit něco jinačího. Tady to vypadá, že je otevřeno. To bych mohl přeskočit. Aha, já nemůžu skákat. Make up your mind, rozhodni se. Dobře, tak sem teda nejdeme. Moje postava, ona trochu kulhá, proto vidíte, že se to jakoby naklání střídavě, ten obraz. A zároveň nemůžu skákat nebo tak něco. Na tomhle. Není tahle hra nějak založená? Co to bude tentokrát, hoši? Už tu dlouho nebyla nějaká lekanda. Do prdele. Musíte trošku jako... Ty vole! Proč se to... Za to může ten jelen, já věděl, že... Aha, ono se to... Ono mi to ukazuje ten jeho, ten předchozí stav. A potom se to kloubí tady s tímhle, s tím současným, ve kterým to je. Co to dopr... Co to sakra bylo? To je větrák? Jo... No byl to větrák, ne? My právě chtěl odse... Jo, výborně, úplně jak vrtule od helikoptéry, krása. To je klasika. To vám setne hlavu jak nic. Naštěstí tohle se došlo vedle. Nebo možná, no asi ne úplně. You want this as well, chceš to také? Jo, já to chci. Jen mi to dej, Steve. Říkala mi velký Stiffy. Skundy ksicht, no tak pojď. Vole, židle. Mám se posadit, pojedeme. Pojedeme jako v Outlastu, jo, za doktorem. Tak proč ne, ostatně. Aspoň nás vyšetří a řekne, že nám úplně jeblá.